休息了再恢复。谢谢。Chào cháu, đường xin mừng không? Cháu. Xe vô la vô la. Jo, superový čas. Prvá hudba, super šofér, volíme do práce, čau. Dneska si teďka přistál, dal si dobrou snídani a vypadá to, že den by mohl být dneska dobrý, protože snídaně byla dobrá, kávičku jsem nestihl, to si dám až potom, ale jak už jsem říkal, dobrá hudbička hraje, takže make some noise. No ty vole, ale jako si čuják, že si jel hned. Já to dám na každej, viď? Takže jo, díky, čau. Jsme v televizi. Kamaráde. Svítí to, svítí. A to jde jako tačí, že jo? Máme tam hlavně tou piču vidět, vole. Echcáňo from the Phonics Workout Edition. Vy to teda nevidíte, ale Vašek právě rube na mašině. Abych vám to popsal, tak Vašek rubal na mašině, jí se zvedá. Tak jdeme na jeho mašinu. Takže Vašek momentálně sedí na takový jako rádoby houpačce a zvedá se nohami. Nohami se normálně taky zvedá. Jo, je to dobrý na lejtka. Jo, dává to teda i bez rukou, Vašek. Já bych vám to teda, abych vám to nasítil. Boty, jo, nohy, hele, šukačka, klasika, Vašek, jo. Hele, jdeme na další. Ježiš, to je dobrý. Takže jo, je to takový houpací stroj, tady takhle šlapka, tyčka, madla, Vašek. Táta, jak se to dělá správně? Ucho, tady není nic vidět, kurva. To jako, když jezdíš do mé vůčku. Tady se jako lidi chodí trénovat, no, než jdou domůčko. No, tak to bys měl tohle. A teď jdeme na grand finále nejlepší atrakce. Tak. Na show by ti kočkej, trénovat tu. Jo, a když jde, to já půjde. Jsem jde. A když jde. Kvatro. Jsi tady? Jo, jsem. Ty pokoj, že to bereme.